Teď co ty děláš? Máme na trénink už. Jdem do gymu, kámo, jdem do gymu, vole. Já jsem ti koupil dárek Vánocům. Vole, dík, kámo. Konečně můžu začít zvedat pořádný váhy, ty vole. Dneska to bude potřeba, no. Kámo, já jsem jako v životě nebyl v gymu, takže dneska první den, vole, trošku mám starý návyky, víš jak prostě. Co děláš? Napouštím si pre-workout. Jsem viděl týpky na TikToku, že to tak dělají, tak to si takhle bude dobrý, ne? Jo. 4 hodin vodu. Pojď. Takhle se to dělá, tou skupou se to míchá, ne? Když jak to máš jako celou krabičku, tam nalít vodu a vypít to se vždycky. Jo, dobře. Pojď. Milka. Takže teďka půjdeme 3x 255 dřep, což je 5 kg nadnárodní rekord, takže prostě klasický warm-up, co tady teďka většinou mám na tréninku. A pak půjdeme asi benče, no, tak. Já budu asi klasika, ty vole, 3x 150, 160 a 170, prostě oproti Pavlovi noob, ale na průměrnou cisternu, na bodyweight průměr, víš jak. Kámo, asi kvůli tomu budu muset pomlet nohy, nebo nevím. Máme stejnou velikost návleku, ale mu to trvá natáhnout. Já mám velký kolena, víš jak. 10krát déle. Jdem na to! Pojď. Vodičku jsem dostal od Pavlíčka. Ou deixa sua bunda ardendo, ou dá tapa, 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 cara. Tapa, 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 deixa sua bunda ardendo. Tapa, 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 deixa sua bunda ardendo. Toma sua safada, quica sua safada, vai. Toma sua safada, quica sua safada, vai, vai. Sentando pro pai, pai, vem sentando pro pai. Vem sentando pro pai, pai, vem sentando pro pai. Não tem de bater de frente, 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 é de frente. Quer ser que sou agressivo, deixa sua bunda ardendo. Vai novinha com todo prazer, hoje você tá tarada. Piranha, vai no toma, toma, vai. Toma, toma, toma. Na benče a prostě budu asi 3x185 na bench, což je taky 5 nadnárodní rekord. Takže dneska je lehký trénink, tak říkám,
Budeme prostě něco lehčího dneska. Klasika. Tak Jestli to bylo. Už dneska PR nepadlo. Na bodyweight průměr. Tak.
Ještě? Ty? Nemám krabičku, tak to mám asi zasáčku, trošku pudru. Klidně víc. Ještě na zadeček, ne? Neber. Na koule. Trošku ještě trošku dolů. Přes celý nohy. Tady tomu úplně v piči z toho. Bude six pack. Apps in 30 days. Tak dneska jako celkem nakonec dopadlo dobře, jako čekal jsem Nároďáky, vole. to jako těžší, ale tak ty dřepy šly úplně sami, tam prostě to šlo 1, 2, 3, já jsem chtěl jít čtvrtý, ale mám v plánu 3, takže jsem šel jsem 3. Ty benče, tam to trošku tahalo jako tady úpony, ale to bylo v pohodě taky. A ty tahy jsem si říkal u těch 250, že to bude celkem těžké, ale tak 285 šlo v pohodě, potom jsem dal tráčky hookem. Krása. Krása paradička. A já jsem dneska úplně dojebal benče. Stali pěkně za hovno, dal jsem jenom 130. To by nebylo na republice ani 5. místo. Ale tak dal jsem dobrý dřepy a tak. Jo, tak podle době dřepy a tahy taky nebyly nejhorší. No, takže Pavel zazářil a já to posral, ale mě to sluší aspoň.